Pro firmu Browning navrhují nože zřejmě nějaký bývalý, nebo možná ještě současní skauti a zálesáci a tak trochu kluci. Tohle je to taková klasika. Rukojeť ve stylu těch tradičních pětipalcových lockbacků, to znamená dřevo a mosas, mosazní boustry. Ale typicky lovecká, široká čepel s dutým výbrusem pro Browning. Dost typická i s tím poslední dobou, i s tímhletím vobkováním. To poslední dobou, myslím, 5-10 let možná. Nevím, jak dlouho to tam dělají. Ty opěrky pro palce dřív nebyly tak běžný jako dneska. Logo Browningu na jedné straně. Patří to do těch čínských lowhandů, pěkných nožů a opravdu asi ideální, když chcete koupit klukový nůž do skauta nebo nějaký jednoduchý nůž na turistiku, na houby, ani ne tak na ten lov. Tak Browning nabízí spoustu takových líbivých kousků, který potom tradičně zmrví ošklivým nylonovým pouzdrem, protože tohle ta kombinace potřebuje kůži. Dřevo a mosas, ty bolstry. Sice tady se pokoušeli o nějaký barevné sladění přes barvu toho nylonu, ale z mého pohledu se to moc nepovedlo. To bych už uvítal radši ten tradiční černý nylon. A i to kožený pouzdro se dá nějak řešit, i když bude dražší v tuhle chvíli než ten nůž. Možná dokonce.